Zdravím Tightrot, vítám vás u 15. dílu Immortal Empires za Grombrindala, kde to aktuálně máme rozehráno tak říkajíc na více frontách. Aktuálně potřebujeme zjistit, jestli vyjde tady tohle z toho přepadení, které má sice 40%, což je více než ve sportce, ale stejně mám takové tušení, že to nevyjde. No nic, tak ty elfy budeme muset rozflákat tradičně. Naštěstí tohle je už armáda nového typu s nejelitnějšími jednotkami, které nám trpaslíci dávají k dispozici. Tady hned verbujeme další partu a já možná rezervuju ty prachy, takže si to naklikám, abychom se o ně nemuseli starat. Teď tam přijdou raz, dva, tři, čtyři. Čtyři střelci. Tak to, na co jsem zapomněl? Gyrokoptéru, jojojo, gyrokoptéru a dvoje zabíječe. OK, za 7 tahů jsme ready, pokud teda si někde nedáme, ano, kapacita místního verbování, lamači lepší, všechno bude. Dobrá, 20 000 máme v banku, nemusíme a nemůžeme nic stavět. Tady moment, tady jsem chtěl někde zabrat nějaké město. Jo. Prastaré město Quintec. Asi. Uvidíme. Jo, a co Grombrindal? Tam u Grombrindala máme nově pojmenovaného Thana, jakožto malé pivo. Tak uvidíme, jak moc malý a šikovný bude. Protože tady se chlapci nezastaví. Tady potřebujeme dostat posily. No, tohle je taky hodně zajímavé. OK. Škoda jedné armády, no, kterou jsme přišli, ale tak já to dokážu zásobovat celkem dobře, myslím si, že je to v pohodě. My nemáme vyflákaný ten totální sever, tam zůstal Sigvald, který dělá problémy a potom ještě temní elfové. Kdybychom se jich zbavili, tak je to další armáda. Těsné vítězství. Přepadení se nezdařilo. No nic, no. A my nebudeme bojovat těsně. My si jdeme zabojovat asi normálně, ne? Tady s tímhle s tím. Moment. Takže bonus proti pěchotě. Můžeme to dát lamačům. Čelní útok. To dáme tady tobě. Potom máme výbušné poškození. Jasně. Velení, to bychom mohli dát druhým trpošům a tady máme takto. OK. Jdeme si zabojovat, potřebujeme co nejnižší ztráty, jelikož je tady ještě druhá armáda, potřebujeme zabrat město a pak je tady Sigvald, hromada měst, ale zase, když nám se to podaří odrazit, tak jakože odrazit s minimálníma ztrátama, tak o to lepší to bude. A tady to je jako co? Vozy běžců zkázy. Jo, temnoelfouni taky dostali pár nových jednotek, které nemám ještě úplně zmapované. Ale tak nemělo by to být zas jako takové nějaké úplně brutální téma. Furt to jsou základní jednotky, sice s hromadou střelců. Ale jako ti kopínici, ti by se neměli moc. My potřebujeme zlikvidovat. No, samozřejmě dělostřelecké pozice nic moc, to už je taková jako naše klasika. Takže já tedy švihnu tebe. Nahodíme vás. Nahodíme nějaké zabíječe, teda lamače, můžeme se na ně podívat vlastně. Lamači železa, naprosto luxusní trpá jednotka. Fakt, že jo. Co trošku u nich jakoby kazí ten výkon je, že nemají nejvíc skillů. Ale zase neumírají, oni prostě
Lamači prostě skoro neumírají, to je docela brutál. No, my máme větší dostřel. Já tady nechám jedny zabíječe, jedny kladiva. Ty dám takhle, aby jako byli schopni naběhnout skrz. Tady bychom chtěli ty další, že jo? Jako ten terén mě fakt nemá rád. Takže tohle teď. Jo. Tady tebe. Vy půjdete dopředu, protože proč ne? Troj torpída, ty jdeš tady, tím pádem potřebuju inženýra, ten jde zde. A tak nějak to porozdělujeme, ať ty agenty máme nějak na jakoby dokupit. Han, vy budete dělat... No ideálně by bylo dostat dopředu Thana a všecko a bylo by to úplně v cajku. Zahaj bitvu. Varhany. Tak, potřebuji dostat Hana dopředu. Rozsekal jim ty střelce. Ne, no samozřejmě jsem to zase dal blbě, protože mám tady zdrhání, já to vždycky zapomenu vypnout. Proč bys měl jako zdrhat, mi řekni. Z jakého důvodu? Teď se ti nic neděje. Tak... Dobrý, tady to... opatrně. Tady jsem si samozřejmě na ně nedal pozor. Takže tady potřebujeme vyrazit dopředu. Go! Okej, tady to není dobrý. Když tady to vypadá fajn zatím, takže já se potřebuju dostat sem, ten Thán musí naběhnout tady. Kde mám chlapce runové, ten runový je skoro mrtvý. Tak, tady. Tady. Tohle zapte. A běhněte tam. Tak, potřebuje naběhnout sem. Vy se stáhněte, kluci, protože máte na to, tady naběhněte tady. Jak se ten chlap dokáže takhle brutálně léčit, jako to mi řekni. Tento tady brutálně rozkrájel, to není dobrý. Tak, stáhněte to dozadu. Thunderous! Rain
Stáhněte to dozadu, stáhněte to dozadu. Ty krásu, dobré, teď to není dobrý úplně. Zabíječí zprava. Tak, tady to chcípá, co ten chlap? Můžeme ho prosím zabít? Jo, tady jsou zase nějací šašci. Dobrý, tohle vymlátíme. Jako nečekal jsem, že mi ten chlapec umře, ale je pravda, že oni nemají žádné itemy. Bylo by možno ho zabít, prosím? Jako ten tady řadí jak černá ruka. Malu jste mě načepil. Kluci, přestaňte zdrát. Ten Maus je jako docela příjemný chlapec. Dobrý, naštěstí chcípnu, jako, ale fuj. Fuj. Tak to se nečeká, že to tam tak brutálně rozštípne. On se nezastavil o šlechtice, on šel prostě dál. Ok, velice poučný. Vozy udělali docela dost. A já budu muset ještě doladit rozestavení na tuhle tu armádu. Jak to tam přesně kde jako nahodit, ale je vidět, že ty killy jsou brutál už prostě, ty jednotky jsou masakrozní. Když ochráníme artilerii, tak budeme v klidu. Maximálně to trošku poupravím, no. A rozhodnu se třeba místo gyrokopter, které stejně dostávají strašně přes držku, takže si přidám prostě lamače nebo kladiva. Nebo i ty zabíječe, že? No, tohle bude zajímavé, kdybychom totiž dokázali všechny nalákat na našeho hrdinu, tak to rozstřílíme na maděru, ale takhle to je docela to, ale dobrý, vyšlo to, Malus je mrtvý, nebo zraněný, my potřebujeme tady s ním dořešit jako tu frakci, ať chcípne. Dobrá zpráva je, že jsme pořád na našem území, to znamená, budeme se léčit. Teďko můžeme si dát růst, tohle ne, dáme si přísežné zlato. Potřebujeme ještě hromadu itemu. Jo, ten mi tady docela prudí, chlapec. Já nevím, jestli on tady vydrží 7 tahů, než sem dostanu další armádu, no, maximálně bych se mohl vracet trochu s Grombrindalem, ale já se popravdě vracet moc nechci, protože tady je nějaká země, kterou můžu zabírat. No, rozhodná poražka, to není dobré. Aha, to dokonce byla jiná armáda, dobré, no tak možná se bude muset vrátit. Uvidíme, nějak to pořešíme. Tady je hromada věcí, co se dá, co se jako musí zabíjet. Ideálně by bylo vyřešit... Ty chceš co? Ne, děkuji. Ideálně by bylo vyřešit sever a potom přeplout, že u Žinu. A napadnout je ze směru, odkud nás nikdo nečeká. Tak, a tohle není dobrý. Záždě stejně totálně v háji, takže... Tam to nemáme jako důvod. Tak, hromada levelů, super. Takže, zvědavá mysl, bleskový úder mám. Takže vylepšíme Grimnirovi dědice.
To jsou lamači, zabíječi, kladiva. Pecka. Tady máme tebe, to znamená strážce brány, jsem říkal, že chci, že? Jo, strážce brány, to je jako dobrá věc. To nám bufuje hromadu věcí, tady chceme triangulaci. Jo. Sílu střelců potřebujeme zvednout a tady za tebe, chlapče. Výheň máš, což je super. Výheň máš, no, jako já tě potřebuju dostat. Ona ta odolnost proti zranění možná nebude špatná. Zvlášť, když to budeš moc házet na sebe. Tak. Tak, jdeme sem. To je jedna. OK, tady toto. Samozřejmě zdrhne, ale to je mu platné jak mrtvému zimník. Tak to... Ale ne, já nechci, abys mi... Proč mi to tady má umřít? Sakra. Já nechci, aby mi poumírali oddíly. Proč by měli? Proč by mi tady měl někdo umřít? Ty nemáš jízdu, máš tady pár střelců. Když já vezmu a pošlu dopředu jenom ty nezraněné lamače, torpeda, střelce, tři a tohle kanony, tak to vybavíme hodně rychle. Potřebujeme dobrý terén. Dáme všechny střelce na hromadu, zapneme jim brutální střelbu. No, samozřejmě. Oh, když chcete dobrý terén, hra vám řekne ne, ne, ne. Ty nebudeš mít dobrý terén, protože nezasloužíš dobrý terén. Ty prostě nezasloužíš dobrý terén. Tak, wow, zabíječů teda moc není. Ale máme tady lamače, to je jako... Ta, já si myslím, že by to rozsekala jenom ta parta tří lamačů. Tak, nějaké střelba nebo něco, ne? Nebo nebude se jako nic dít? Ani se samozřejmě nebudou přibližovat, protože nemají důvod, že? Proč by, jako dělal, proč by se jako přibližovali? Okay. Tak, pojď. Už máme dostřel? Ne. Ještě milimetr. No, samozřejmě jsme pod kopcem brutálně. Tak začněte střílet. Už to tady, už se to tady na nás hrne. Tak, tady zapneme potom za chvilku. Dvojtej, dvojtej. Tak už to střílí ještě, ne? Už to střílí, takže zapneme kalibraci. Zapni damage a už to tam lítá. No, vymazáno. Vymazáno.
Jo, ti mají vlastně, že se nemůžou hýbat. Hoď mu tam buf. George! No. Prásk! Yes. Tak, tohle z toho by bylo. Ztráty 9, kdo mi umřel? Nějací střelci bez tak, ne? Já bych chtěl hned z první, jenom jestli se to dá někde zapnout. Ale chtěl bych vidět hned z první, ani ne tak killy, ale kolik jsem jich ztratil, kde. Protože teď nevím, kterých 9 chcíplo, na které jsem si nedával dost jako dobrý pozor. Mohli to být nějací Ironbreakers, jako ono se to nezdá. Ten má 9 killů. Ten má 9 killů, no, takže to podle mě, on podle mě pálil po těch Ironbreakers. Protože to jsou nejvíc, jakoby, nejvíc cenný cíl. A ten balista, nebo ten samostříl, je proti ním překvapivě účinný. Jakože elfové nemají úplně top artillery, jako průměr, ale netřeba ji podceňovat. Jako, když máte jeden nebo dva tady tyhle ty samostříly, tak se v klidu dokážete zbavit prostě elitního dílu, nebo snajpovat velké cíle. Jo, tam na to pozor, ne, jo, nerovná se to ani trochu organ guns, jako Varhanům, prostě ani vzdáleně ne. Ale, když to podceníte v poměrce na výkon, tak je můžete mít hodně dřív, nebo teda dřív, tak se to vezme, my máme organ guns ve stem tahu, jo, to je taky hodně brzo za mě. No to jsem možná mohl vzít ten druhý, no nic, to nevadí. Tak, jsi mrtvej. My samozřejmě zabereme tohle, abychom... A, obsadit, výborně. Abychom se regenerovali. Tak, já tady vypnu s dovolením tohle. No a teď je otázka, jestli půjdeme na Sigvalda, nebo kam půjdeme. Potřebujeme se rozhodně dát dokupy trošku. Tak, tady chceme hromovládny. Vrhače záští, kanony a varhany. To nepotřebuju. Oheň a zloba. Železná ohnivá to nechci. Šípomety to taky nepotřebuju. Kušníky, hromovládny a hraničáře. No, to spíš tady toto, no teda. To spíš tady tohle. Tak, Thon. Thon dostane magiem štítem. A ty, prosím pěkně, triangulaci a rekvizici. Tam stejně dáme všechny ty talenty, že jo, ale... Runa popření. Tak to. Příští kola budeme moct stět cooldown na ty runy. No, tohle potřebujeme dát dokupy. Grombrindal je zde. No, tady ta armáda je vtipná, protože... Protože... Jsou tady trpaslíci akorát, válečníci, to je... Úplně krásné. Rozhodný, no a už mi docházejí talenty. 20, takže nesmrtelnost, super. To je vždycky pozitivní. A rozdavače ran, prosím, pěkně, děkuji. Tak. Oh. Jo, tady tihle zdrhli. Teď já tady možná se budu muset vrátit, no, to je na houby tohle.
Já vím, že tady jsou skaveni. Já vím, že tady potřebuju jakoby další vojsko. Nemám aktuálně, jo, nemám. Další vojsko, ale ten se tady někam třepe, ale ten se třepe blbě. Já bych potřeboval, abyste tady jako vyrazili, nebo tady, tam je celkem jedno. Prostě abyste jako někam vyrazili. Na tom severu to dobývá je vyloženě slast. Tak, tady naše jižní armáda, což je super, protože já se potřebuju dostat sem. Skamenělý les, tak já se potřebuju dostat tady. Tohle město já zaberu jako první, to je super, to je v pohodě, to mi nikdo nesebere. Tak bohužel šedou skálu neseberu. Tady běží nějaká tahle ženská. Morathy, Morathy. Dobré no, Syndrator. Není dobrý, protože tady není posadka. A ona se tam nedostane, no dobré, takže buď jí sejme Mazdamundi, nebo jí sejme tenhle. A nebo jí nesejme nikdo a v tom případě si tam naverbujeme nějakou provizorní obranu, něco takového. Tak, tady můžeme něco dalšího postavit, výborně, v naše krásné vojenské provincii. Další level 4, no parádička, mrkejte na to. Rychlost výzkumu a příjmy ze všech budov celá frakce, geniální, akorát teda. Akorát teda jako... Počkej, potřebuji já tady teďko hradby. Kde to je? Tady, že? Aha. No, já si myslím, že se bez hradeby obejdu a jdeme dělat na prachy. Nebo možná na rychlost výzkumu. Okej. Okay. Rychlost výzkumu mi zní dobře, já tam mám ještě tak rozsáhlý ten talentový strom, že bychom potřebovali něco, jo. Já prostě potřebuju vylepšit ten výzkum. Tak, jako poslední tady potom švihnu. Nejspíš runovou kovárnu a hradby, to zní jako plán. To zní jako relativně dobrý plán, si myslím. OK. 21 tisíc, 20 tisíc příjem, to není špatné. Ale bohužel tady je to vojsko, no. To vojsko mi chybí. Tak co už. OK. Jsem nechtěl. No. Tady záleží, co budeme dělat ještě kde. Já se potom budu muset hýbat přes ten přes zrychlený pochod. Já bych se teoreticky mohl vrátit a jít jakoby druhou vlnou, že jo, ale nebo jít vymlátit ten ostrůvek. Já tady z toho chci dělat vojenskou provincii. Dobré, tady to vypadá, že ti dostávají přes držku, což je fajn. Klan Mulder s těma taky válčíma, ty mají armády 100% někde tady. Takže tohle to celé bude mít Mulder. A teď když se podívám, tak já válčím, jo. Ten spodek mám sice kryty, relativně. Ale vzadu jsem si nechal borce, to se mi vůbec nelíbí. On tam sice vydrží třeba 10 tahů, než já tam dostanu to další vojsko, ale i tak. Není to dobré. Teď samozřejmě záleží, co udělat ti nájezdníci. Jestli mi půjdou sem na pohřebiště Drakkaru, tak se vrací. Chceš co? Dobře no, tak se to krásně vyvrbilo, že mi tady vyhlásili válku, chlapci šikovní. Výborně. Ten na mě nezautočil? Tak to se divím. On jde do oltář kamenné žně. Oh,
fearless and unbreakable. Zoe, forward. Norden. Step too far. Nabít. Obsadit. Já to dám tomu, já to dám normálně Reichu. Já jsem si podívat, mám já s Reichem dohodu o přístupu, nebo nemám? Yes. Lady of Ulfhorn. Ale, hele. Where there is understanding, there is balance. Dáme si dohodu neutočení, já teda nevím, kolik toho máte. Ale v pohodě. Ostland, skvělý. Ostland je tady. Ok, já si nahodím prostě dohody. Tak do obranné spojenství zatím ne, to nepotřebuju. Severní provincie. Takže prachy. Já musím najít Reich. A zjistit, jestli s tím mám dohodu o vojenském přístupu. Reikland. Mám, výborně. Takže máme přístup pro vojenské jednotky. To znamená... Já tady zatím zůstanu. Jo, tohle pro mě nemá význam jako držet, když to má Ostland a tady ten Češek ještě nějaký někde. Tak to pro mě je to, já bych si spíš potřeboval tady něco zabrat, ale klidně to dám Reichu, nebo možná Ostlandu, já bych to mohl dát Ostlandu, to možná mi zabere. Jo, že... Zkusíme s tím něco udělat. No a co teďko tady mám jako vymyslet? Tohle nechci, protože mi to sníží zbroj o 30 a dostanu 30 rychlost, no výborně, já jsem stejně jako neto. No, tady jako není, tohle určitě nechci, protože to mi dává minusy. Že si dáme zášpředku, i když je mi to k ničemu. Tak, 23. level, pán vyhně, to jako, já si myslím, že dokud to dávalo, ta rychlost by nebyla špatná asi. Dokud to dávalo pasivně, jakože ne, že to bufovalo město, ale dokud to dávalo natvrdo přísežné zlato, tak ta schopnost byla lepší. Protože jste mohli být kdekoliv, že jo. Ok, ty jsi teda tady, tady máme nějaké nepřátelé, nemáme. To znamená, ty půjdeš ven, utáboříš se a jdeš sem. Se léčíme, to je hnus. Skoro jako vůbec nelečíme. OK, tady už se nám to zase sbírá. Se tam potřebuji nějak dostat. Ten Sigvald chci, i když on tam poslal. Oni tady jako jdou, no, takže když se tam dostane, tak to bude super. Bych si vážně přál moc. Dobré, takže ty seš ready, no jako nejseš ready, ale. Já se potřebuji dostat sem, já vám tady pomůžu s těma chodcema. Možná vám pomůžu i s tímhle. Tady si zeberu mosaznou pevnost, teď mám nějakou základnu, což by nemuselo být špatné úplně. Jako teoreticky, já můžu přijít docelit tady ten sever, jo, já jako můžu. Teoreticky můžu. Protože stejně jsem ho jenom jako tak zabral, aby ho neměli oni. A můžeme si ho dobít znova, ale nechce se mi o něm přicházet. No, to uvidíme, no. Dobré, takže tady nic. Tady na jihu. Tady jdeme sem. Moradfi vypadá, že je umřela, což je super. Pyrrhovo vítězství. Hele, úplně cajk. Protože tady tato armáda. Zničili jsme frakci.
No jasně, já o nich budu pokoušet se kupovat nebo nějak měnit sídla, to 100%. Já tady nepotřebuju ani tohle, tohle jo, protože to je ten výzkum. Tohle jsou prachy, tohle jsou taky prachy. Tak to nějak to vymyslíme, no a teďko jenom potřebujeme. Vojska teda jela všechna. Tady to nové, tak to se furt ještě verbuje, jasně. Ty máš 20. level, jsi tady sám. Pár sekery pojedeme nějaké tady runy asi, no. Pojedeme tady nějaké runy. Každopádně tady to je úplně v klidičku. Tak. A teď je otázka, jo, buď tě můžu propustit, protože tady tě dole jako nepotřebuju, což asi udělám a naverbujeme si tě někde jinde. Což mi zní jako plán, ale zatím ne, protože já potřebuju se diplomaticky dohodnout s těma šeškama. Tak, tady máme, zkusíme teda koupit sulfarety. Protože sulfarety to mi zní jako něco, co bychom potřebovali. To mi je k ničemu. To mi nikdo nedá. Tady potom mám šedá skála. No ale i když je to 20, tak stejně na to nemám prachy. Já to mám 50 tisíc nebo kolik, ne? Ne, to jsou peníze. Jo, tady 34. Někdo psal v komentářích, že se dá vyplatí měnit město za město, no jako je ono to je jedno, jestli jim zaplatíte městem, anebo jim zaplatíte penězma, protože prostě vy potřebujete vyrovnat tady tu nabídku, jo? Vy potřebujete vyrovnat tady tohle. To znamená, když já tady dám, řekněme, že chci šedou skálu, musím to zrušit, řekněme, že chci šedou skálu, jo, a že mu dám paseku zášti, třeba. No. Takže vidíte, že ty dva města mají stejnou hodnotu, ale proč bych to sakra měnil s nima? Já to s nima měnit nechci. Ale kdybych měl dost peněz na vyrovnání těch 20 bodů, tak bych to mohl hrát úplně stejně. Tak. Okruh ničení, to zkusíme taky. Okruh ničení. Jo, 37, takže nic. A ještě jsem tady někde měl jedno sídlo, to bylo někde tady, za tou řekou. Tady ne. Tady ne. To bylo někde, jo tady, roklí na zledovatelých skal. Roklí na zledovatelých skal, to je 37. Tomhle je strašně dobrý v třech královstvích, že jim můžete dávat itemy. To jako můžete měnit itemy, které třeba nevyužijete, za diplomatickou výhodu, která se vám hodí. Takže tak. OK. To znamená, my vezmeme, rozpustíme celé tohle. Rozpustíme celé tohle a toho trpoše, toho valeč, toho generála si naverbujeme potom na vrchu. Jo, tady dole nemám s kým válčit, tady to je cajk naprosty. Rozšířovat někam do pralesa se nechci, fakt potřebuji jenom tohle z toho jedno město, ale to nebudu řešit válkou ani náhodou. Jo, to jako nemá smysl. Takže já uvidím, třeba se s nima později dohodnu, třeba ne. Ale už jsem si zvykl, že nemám všechny provincie, co bych jako rád. Nebo že nemám kompletní města v provincii, což bych jako chtěl. Zamrzlé město je kde? Zamrzlé město je tady, no to tady docela, ale tady jsou hradby, takže tady mi něco chybí jiného. Tak tohle, hradby vybavené. Jo, no potřebuju narvat všecko do toho výzkumu. Potřebuju všecko narvat do toho výzkumu, ať se zkoumají rychleji technologie, i ekonomické a všecko. Tady
Já si nahodím tohle, to mě stojí málo, zvedneme cenu toho města. A zkusíme to potom narvat do Ustlandu, třeba jim to pomůže. Abych to narval i Reichu, ale tomu dám to druhé město, uvidíme. 15 000, no, tady to je v klídečku. Tady tohle potřebujeme zmlátit. No, tady je strašná spousta prostě všeho. Nejhorší je, že zatoka čepelí, ta je dobrá pro mě. A všechno ostatní je pro mě na houby. Ne, dobré. Dobré, tak 23. 23 jsou ještě fajn. Tady teda chceme vojenskou provincii, což udělat bude docela vtipné, no, to jako nevím úplně, jestli to stihnu. Ale, když už budeme tady, já právě teď nevím, jak to vymyslím. Kdybych dal Reichu spojenectví, Reich. Ustland, ten je v háji úplně, ale... Skoro. Já si myslím, že mi to potom tam, když jim nabídnu to město, tak mi spojenci dají. Protože na území spojenců se léčíte, jinde ne. Jo, tak fajn. Tohle máme vybavené, tohle máme taky vybavené. Toto, země střepu. Jasně, tady máme... Trolley Fjord. Ach jo, tady to, ale, no, tak o to město já přijdu. O to město já přijdu, to tady neubráním ani náhodou. Potřebujeme tu invazi udělat znova. Možná dokážeme udržet pobřeží, možná. Říkám, tady bych potřeboval, mám já přes... Takže bychom dali verbovat globálně, no my neverbujeme globálně nic, takže můžeme začít verbovat. Bech. Já mám ty Ironbreakery, tady. Jo, můžeme začít verbovat pomaličku a jistě armádu. Pomalu, ale jistě můžeme začít verbovat, já tam potom narvu toho runového kovaře, jako prachy máme. Jedno vojsko jsme zrušili, takže teď ten runový kovář má 20, takže nemůže umřít, což je super. On si samozřejmě někam stáhnul, ten chlapec jedna šikovna, nevím teda kam šel. Teď nevím, jestli Reich tady vyřešil nějakou konfederaci nebo co. Ty samozřejmě pořád sílí, protože proč ne? Tak, Reikland. Reikland nabírá na síle. Mohl by uzavřít nějakou jako pěkné spojenectví. To štve mě, že to nemám vybarvené, tady ten zbytek mapy. Vypadá, kdyby to byla pustina. No, na to pustina není, jo? Vypadá... Ty kráso. Že bychom to zkusili ubránit. No, zkusíme, no. Zkusíme to ubránit, buď to vyjde, nebo to nevyjde. Tady zase tolik toho není totiž, jo. Ten generál je slabý relativně. Jsou tady jedni válečníci, jinak všecko marodeři, jedna speciální jednotka nějakých koní, nebo co to je. To není ono, tohle. Slanešovi marodéři, ale ti nemají zbroj. Jako teoreticky, by se nám mohlo a mělo podařit všecko rozstřílet. Teoreticky. Vozy budou problém. Jako ty vozy budou velký problém. Ale zase, jako zase, když na ně zaměříme třeba jako, že ty věžky, tak by to taky mohlo fungovat, proč ne? Uvidíme. Oni samozřejmě nepůjdou z jedné strany, že jo? Já bych ideálně potřeboval rozstřílet, soustředit tady těch brutálních hromadů střelců na jednu část. Ty krásu, pěkné. Tak, tady jich je nějak hodně všeho. Výborně, tady. No, ty krásu, jich je jako docela hodně všude. A tohle já města neznám vůbec.
Tohle město já vůbec neznám. Kolik toho můžeme narvat? Zase jenom jedna veška na středu. No tak, to je super. Hned to postav tady. Já, kdybych tady mohl nějak jako střílet, no tak by to bylo peradní, ale asi nemůžu. Já, kdybych to dokázal... Já, kdybych to dokázal jako udržet tady. Tak, zbytek teda nechám jako tady, že jo, ale... Tady to střílet může. Tak, zkusíme to, no. Ale sakra, na mě nám běhly ty vozy. Dobré, no, oni to tady krásně obešli. Uvidíme, jestli tam něco dokážeš na to nabrat. Tak. Prosím zlikvidovat nebo ne? Výborně, že nestřílíte jako. To není dobrý. To není dobrý. Tady jsem si zabral, tady jsem si všechny střelce a oni mi to vzali a rozsekali. Škoda. A jak jako moje chyba, že? Dwarf warriors! Understood, Lord! Let the vengeance begin! Yes, Thane!
Those dwarven lads! Attack the orcs! Yes, Lord! Tak, tady to ještě to, že... Zabít! Ale jako tady to jako celkem chcípá. Je to tady chcípá tak moc. Yes, Lord. Right far, right fast. Dwarves, ready axes. How about that? No, tady dva hodiny nemůžu ovládat. Co už je na houby? Na moc zase tisícov. Tam, okej. Okay. OK, já tady jsou ti trolové, tady dobrý. Jak to vypadá tady? Ale tady to zdrhá jako relativně, no moc ne, ale... Můžeme to tady dostat, jako teoreticky, když se mi podaří sestřelit mu toho... Sestřelit toho chlapa. Jo, tady se to řeže ve velkém. Ale... Bohužel... Ah, další válečníci, nebo marodéři, nebo co to je. No, tady jsou další. Tady bych ideálně potřeboval taky postavit, ale bohužel nemůžu. Jeee, hele, zemří! Zemřel! Tak, kluci, běžte sem. Vy běžte kluci tady, protože jako snad ještě něco možná uráníme. Tak. Kurňa, nezdrhej. Já jsem to možná mohl řešit ještě tady, ale tady to potom nezdrhne. Protože tady zdrhají, tady zůstali meče, no já nevím, jak moc jsou silní tady tyhle chlapci. Ale dobrý, už to tady pere tam, už to tady pere ta věžka. Bí to tam? Zabít ty troly? Ne, naběhni sem. U trolu je nebezpečné, že oni se zregenerujou, no. Kudy jakoby úplně brutálně nesesmažíme. Což jako jsme tady teďko skoro se smažili. Tak, uvidíme, co tady dokážete tady vymyslet. Co ten katapult? Tak, tady to nějak jako pálí. No, tohle mi seberou, ale bohužel. Jsem říkal, že se ti trolové vrátí. Trolové nejsou dobří na tady tyhle srandy. Ano, tady ta věž chcípla, to není dobrý. Ale jako zase tady máme věžky všude kolem. Hmm.
Ty trolo, a oni mi ty trolové mi zabírají věšku, no. Tak, zprava, zleva, tady se tohle vrátilo, jo, takže vy pojďte sem. Nebo víte co, vy se dostanete rychleji, dobře, tady se nedostanete a tyhle stívat asi teď jako se sekají, co? Dobré. Drž to. Blbý je, že jsme to nesebrali. Ty rytíři zkázy já je nezabiju asi, ale... Zkuste je prosím sesekat, to by bylo strašně super, kdybyste se vám podařilo je zabít. To bylo fakt jako hrozně super. Zapte to! Zapte to, zapte to! A dobrý, tady mi došla munice, sakra. Ale jo, to možná vymlátíme. Tak, tady zůstali tyhle, takže naběhněte sem. Bohužel mi se jmuli další věšku, ale... Ale tady ti jako fungujou relativně dobře. Ti válečníci chaosu ještě taky můžou být docela problém. Mohli byste to prosím zabít? Nice. Tak, zapte to. Tady to sbíráme, parádička. Vypadá tady. Kluci, sbírejte tohle, protože my tady máme ještě nějaké uješky vzadu. Tady ještě to tak jako funguje. Oni se stáhli, ale teď je tady mastí tohle. Tak. No, palte mu dozad, palte mu dozad. Jedí hromování mu to tady tak krásně pořeší. Dobrý, tady tohle vyřešíme, to je v klidu, to se sejme. Ne, ty se tady vrací tíhle. A... Do prčíc! Hej, tohle není fér, to jsem mohl vyhrát. to věřím, že bych vyhrál, jako. Oni už měli poslední prostě nějaké obyčejné marodéry. To jsem měl vyhrát, tohle z toho do háje. Neměli troly, nebo měli, no, ty trolové zregenerovali docela brutálně. To středové město, už se to nedá nekonečně kajtovat bez toho středového města, co už je trošku jako škoda. Jo, protože já bych si obsadil další, začal bych sbírat pointy a vyřešil bych to. Já jsem ty střelce měl trošku možná rozdělit. Protože takhle mi jich hromada zablokovala. Takhle mi jich hromadu zablokovali. Kdybych je líp rozdělil, tak se jim urychlejí ty demony, co dělali obchvat. Pak se střelím tamto dole, dostanu pěchotu na střed. Nebo to rychleji dokážu zabírat. No, smula. Oni mi podle mě obsadili, oni mi obsadili ten poslední point. A já jsem měl málo jednotek na těch dalších dvou, takže jo, to pomalej jsem to obsazoval, že? Protože já jsem měl ten mas střelců, co ještě byli naživu, tak byli mimo jakýkoliv point na obsazování. A škoda, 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 škoda. No nic, dámy a pánové, pro dnešek všechno. Si to samozřejmě zabere, blbec. Nějak jinak. Každopádně, příště pokračujem. Příště pokračujem, zimní zub tady plení místo, aby dělal nějaké... No, tak kam zdrhnu, okej, nevadí. Nemám problém s zimní zube, že si... ten se taky tady plaví někam do háje. Nepřítel byl zabit v bitvě, tak, ztratili jsme sídlo, jasně, no.
Já budu pokračovat posléze. Tady tyhle z ty chlapiky, tam musím dostat Grombrindala a zmlátit to tam nebo tady. Hele, oni si to zabrali zpátky, no výborně, takže celý ostrov může být můj, když tam dokážu dostat armádu za 4 tahy. Parádička, parádička, to mám radost, tady z toho, jenže tady se zase verbuje úplně hnus jednotek, jako fuj. Se tady vrátili Sigvald. To tam budu muset vymlátit prostě po jednom, nebo já nevím. Tohle je úplně zase, tohle zase vymyslel nějaký chytrák, tyjo. Sigvald tady je, Sigvald tam nic nemá, ale bude skoro dolečený. Já se potom budu muset stáhnout. Až to tam vymlátím, no. Pěkně, pěkně, pěkně. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.